Zdravím všechny příznivce starého softwaru a hardwaru. Tohle video bude o notebooku od tajvanské firmy TwinHeat, která mu dala modelové označení Slimnote 710CV. A tenhle stroj se vyráběl v letech 95 a 96. Momentálně můžete sledovat jeho takový jednoduchý design a jen co se nám dotočí, podíváme se blíže na jeho konektory a začneme disketovou mechanikou, která se nachází na pravé straně. Za ní je infračervený port a vzadu se nenachází vlastně vůbec nic, kromě jenom jednoho konektoru určeného pro dokovací stanici. Teď se nám video trochu zpomalí a my tady vidíme napájecí konektor, který je atypický. Vedle něho je PS2 z dířka, tam se dává buď externí klávesnice nebo i myš. Vedle toho je výstup na další monitor. Ten velký konektor, to je LPT1 na tiskárnu, ten menší, to je COM1 na myš nebo prostě přenos. A posledním jsou šachty pro PC MCI karty, kam se dávaly například modemy nebo síťové karty. Ty dva pojezdníky, těma se ty karty vyhazovaly nebo vytahovaly ven. A pod tím je vlastně audio konektory. Vstup, výstup, mikrofon a neznámý konektor, který se mi nepodařilo identifikovat. Teď se podíváme na klávesnici. Ta je poměrně taková zmačkaná a mně se na ní poměrně blbě pracovalo. Psát se na tom dá, ale má to strašně malé shifty, malý enter a kurzory jsou strašně zmenšené. A pokud se podíváte na funkční klávesy F1 a F10, mělo by tam být správně F1 až F12, ale není. F11, F12 vyvoláte funkcí tím, že ji stisknete a zmáčknete čudlík F1 anebo funkce F2. Teď už koukáme na procesor, který pohání tento notebook. Jedná se o mobilní Intel Pentium na 100 MHz. Ten má klasické nožičky a strká se do soketu 7, který vidíme právě teď. Jenom se tam nasadí a takovým šroubovákem se zatlačí a ono se to zacvakne. A tím ten procesor tam drží. Ještě dodám, že protože se jedná o mobilní procesor, nepotřebuje žádný aktivní chlazení a jeho teplo je odváděno do kovové plochy ze spodu klávesnice. Základní deska neboli mainboard je poměrně malá, ale obsahuje vlastně všechno. Je tam grafika, chipset, paměti, notebook má dokonce 8 MB RAM přímo naletovaných na desce, pak tam vidíme BIOS a různé konektory pro disketovou mechaniku, klávesnici. A to veliké, tam jsou právě dávají ty PC MCI karty. Tady už vlastně máme ze spodu, je to krásné, čipy tam, plno nožiček kolem dokola. Ale úplně nejzajímavější čip je ten vpravo. Ano, teď ho máme zvětšený. Je to zvukový čip od Creative Soundbuster Vibra 16S. Ten se u notebooku moc nevidí, já osobně ho teda vidím poprvé v nějakém notebooku. Paměť, jak už jsem říkal, je část integrovaná, tedy 8 MB RAM a zbytek dalších 8 MB RAM je v takovém netypickém rozšíření, které si vymyslelo TwinHeat samo, takže rozšířitelnost paměti u tohle notebooku je v podstatě už teď nulová. A poslední věc je LCD. Tady výrobce zvolil velmi nešťastně pasivní LCD. Je to takové, když chcete hrát nějakou svižnější hru, všechno je to rozmazané. Když jezdíte myší, tak ji nemůžete najít. No je to prostě katastrofa. A pokud se na LCD podíváte ještě pozorněji a zjistíte po stranách takové ty dírky, tak tam se nachází reproduktory, což se taky moc u notebooku nevidí.
A ty tečky, to jsou vlastně letky, které ukazují, co je zrovna v činnosti. Pokud tam ta letka svítí, znamená, že notebook zaplí, pokud bliká, znamená třeba, že spí. Pak jsou tam kontrolky pro hard disk, disketovou mechaniku, caps lock, number lock a tak dále. Teď už jsem notebook zapl a vidíte, že v levém okýnku bude, tam budou spouštět programy pro Windows 95 a v pravém pro MS-DOS 6.2.2. Tak teď se nacházíme v BIOSu, tady se nastavuje jenom datum, čas. V dalším Advanced se nastavují, jestli to bude plug and play, nějaký ty přerušení pro porty. A důležitá je zvuková karta, tady se nastavuje pro MS-DOS, to je hodně důležité. Tady je nějaké zabezpečí toho notebooku. Power, to jsou šetřící funkce, protože se jedná o notebook, tak ty jsou docela důležité. Dnes v době už ne, protože baterka je kaput. No, tady už nám butuje do systému. Napočítal nám 16 MB RAM, 100 MHz Intel Pentium. Tady je tabulka, nějaká chyba z partition, co na disku. Tak, spustíme si Nortona a půjdeme si notebook otestovat v mém oblíbeném programu. Tak, tady je Hardware Info program. Podíváme se na CPU, to je opravdu Pentium na 100 MHz. Paměť 16 MB RAM, tady jsou jakési funkce, které podporuje ten procesor. Je jich samozřejmě málo, protože je starý. No, co dál? BIOS je z roku 96. Grafická karta je Cirrus Logic s 1 MB, taková klasika v té době. Žádné 3D, nic takového toho nečekejte. Hard disk, ten je od firmy Toshiba. O velikosti 1 giga na tu dobu. Paráda úplně. Dokonce je funkční, bez žádný špatný sektory nemá, což je super. Tady přímo nám detekuje, že tam je Creative Soundblaster 16, což je pravda. To je taková raritka. Tady dokonce je z roku 92, ale čip je, jak jsme viděli na obrázku, z roku 94. Tady jsou IRQ přerušení jednotlivých komponent. Pak tam ještě DNA. Tady se nám objevuje opět zvukovka, protože to používá. No a tady už je test samotného procesoru, kdy první kolonka znamená výkon v 16 bitech s celými čísly. Druhá kolonka znamená s 16 bitovými čísly, ale s plavoucí čárkou. A třetí kolonka znamená 32 bitovými čísly celými. MMX bohužel tento procesor nemá, takže ho ani netestuje. Rychlost disku. To první je buffer, to je cache toho disku, jaká rychle z ní dokáže číst. Pak náhodné čtení. A přístupová doba, to znamená, jak rychle tu informaci nalezne ten hard disk. Tady jsou nějaké další věci. Program je z roku 2001. No, tak, tady už nám naskočil Windows 95, takže budeme měřit SuperSCAPE, to je test na VGA. Tady vidíme, já jsem se to snažil zesynchronizovat, ale to prostě nejde, protože každý ten test trvá úplně jinačí dobu. Vidíte, že Windows 95 nás obral o nějaké ty snímky za sekundu a nebylo to zrovna málo. Tady už jede nějaký PC Player Bench. Teď jede v modu 320x200. Jak vidíte, taky se to nedá synchronizovat, protože ten Windows 95 je o něco pomalejší. Takže
musíme to přežít, že to není stejný. Tohle taky testuje grafiku, vidíte, že ne moc, ale o trošku ten Windows 95 nás obral. No, dalším testovacím programem je to samé, co bylo předtím, ale má rozlišení 640x400 a tady ten už nestíhá ani ve Windowsu, ani MS-DOSu, už je to bída. Vidíte, že se to seká. Na to už to prostě nestačí, tak to rozlišení už je moc vysoké. Ale taky tady vyhrává MS-DOS proti Windowsu. Já myslím, že s tím se budeme setkávat pořád. No a tak, co se dá dělat. Tady tento test je Doom. No, ten byl, to je velice zajímavá hra, tu jsem jako mladý hodně paříval. Tak, zvuk nám jede, myslím. Ani nevím. To je jedno. No každopádně, už teď jde vidět, že MS-DOS je mnohem dál, než Windows, teď zastřelil teprve toho, tenhle zastřelil Windows 95. Takže, když jsem instaloval Windows 95, byly tam takové hlášky, jakože počítač vám poběží rychleji, hry vám poběží rychleji. No, jak se ukazuje, neběží nám rychleji. Naopak nám to zpomaluje ten Windows. A tak zase na druhou stranu tyto hry vlastně byly dělané pro MS-DOS. A hrávali se v MS-DOSu. Já osobně jsem teda nikdy Doom ve Windows 95 nehrál. To byly až opravdu pozdější hry, které vlastně... No vidíte tady, 35, 31, 4 snímky, to je... Není to moc, ale tak 35, ale už je v pohodě hratelných. No a takže... Osobně jsem většinu hrál ty hry, co byly pro MS-DOS, jsem hrál pro MS-DOS. No až vlastně ti výrobci nás donutili jít hrát pod Windows 95, protože pod MS-DOSem se to nespustilo, tak jsem tam začal hrát pod Windows 95. Tady už je Quake, ten je pod MS-DOS, ale mám takový pocit, že měl aj i spuštění pod Windows 95. Nevím. Tohle je ale verze pro MS-DOS. Takže... Je to velice náročná hra. Tady v tohle běží v rozlišení 320x200. Takže jako ne, pěkné to není, ale na tu dobu je to super hra. To se musí nechat, i když pokud ji porovnám s Doomem, Doom byl lepší z mého pohledu. No, potom později vlastně začaly vycházet 3D akcelerátory. Byl Quake akcelerovaný, takže už potom to vypadalo mnohem hezčejc a hlavně to mnohem líp běhalo. No vidíte, Quake 21, no tak ten 19, no tak. Není to moc, ale něco to je. Tak. No. Teď už vlastně MS-DOS je vypnutý, no. Quake ještě furt jede. Ten nestíhá. No. Znovu butuju, tentokrát do Windowsu 95. Opět se nám tady objevuje ta chyba s harddiskem. Je to pravděpodobně, byla tam nějaký program, který dělal jakoby zálohu celé toho systému Windowsu 95, ale tím, že jsem to přehrál, tak to hlásí nějakou chybu. Vytací obrazovka, tady už je plocha testovaného notebooku TwinHeat, jsem si vyrobil tu plochu, aby to bylo trošku autentické pro tu dobu. Ten znak je i na notebooku. Tak, ovládací panely, podíváme se na obrazovku, protože to LCD je vlastně, jak jsem říkal, pasivní,
No, tady maximálně 800 na 616 bitech. Ale já musím používat rozlišení 640 na 480, jo, to tam mám. Tak, teď se podíváme do systému. Ten nám řekne opět, co je to za počítač. A my už to víme. Tady 16 MB RAM, Pentium. Tady tu zásuvku PCMCI jsem ani neinstaloval, protože já to netestuju. Je to takové zdlouhavé hledat ty staré programy nebo ty ovladače, protože ta firma Twinhit prostě už na webu nic nemá k tady těm notebookům a hledat to z druhých, třetích stran, to je vždycky takový samý okna, sami downloadovat a chce to skenovat počítač, no. Katastrofa. Tak. Tohle je Total Commander, starý, ale šikovný, je to v podstatě podobné jak to Norton Commander. A začínám vám zvažovat, že začnu používat M602, přece jenom je to byl český program. No a tady si spouštím svůj oblíbený Visual Player ve verzi 2, ten jsem ve své době, jo, v tom roce 95-96 a i možná později hodně používal. Ne ani tak kvůli těm módům, ale kvůli tomu, že když jsem si já nevím, v 95. koupil CD-romku a k tomu nějaký ty CDčka, tak pomocí toho ADC módu se dalo spustit to hudební CDčko a ta barevná hudba, co je v tom zabudovaná, blikala přesně podle té hudby z toho CDčka. Takže my jsme si ten monitor dali výš než nad stůl, dali co nejvíc, aby to co nejvíc blikalo a jas a normálně jsme u toho tancovali. Nějaké ty CDčka ještě z těch dob mám, takové to Chago Bello Techno a takový, a to bylo jakože blik, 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 to bylo lejmový, jo. A samozřejmě jsou na to použity ty módy. A konkrétně u téhle zvukovky jde vidět, že to funguje až na 44 kHz. Což je super. Tak a to je myslím vážení z tohoto notebooku všechno. Já to vypínám. Mějte se fajn. No a uslyšíme se u dalšího videa. Čau.